Ahoj všichni, já jsem Bright a já vás vítám u dnešního videa a dneska jsem tady společně s Kavim a my... Počkej. Co je? Já nevím. Počkej. What? Dobrý, můžeme začít. Co ti je? Emotivně. No to je emotivně doslova. Tak jo, pokusím se začít normálně klasický video. Nebuď tak dlouho ticho. Já nejsem dlouho ticho, já si připravuji psychicky jenom. Ahoj všichni, já jsem Bright a já vás vítám od dnešního videa a dnes... Pohodě, zase. Dobře, a tam klikej na mě. Ahoj všichni, já jsem Bright a já vás vítám od dnešního videa a dneska se tady společně s Kavim, ahoj. Ahoj. A s Miky, akorát, že ta není v hovoru, ta je mutla jenom, takže nebude povídat. Každopádně budu moc ráda, pokud mi zanecháte odběr, samozřejmě nezapomeňte i na like, můžete mě sledovat i Kavy i Miky na Instagramu a můžete se připojit i na můj Discord server. Tak jo, jdeme na to. Tak jo, máme tady mapu Snake. Oh, ty máš růžový sluchátka? Jo, já jsem si to měnil, no. Jo, a i pásek kraška je černý. Jo. Konečně ty jo, jak jsem ti radila. Oh. Přesně tak, já jsem si to dneska měnil. Tak jo, tak já si koupil zatím armor. Help, o Miky, utíkám tu dole. Miky, prosím tě, co děláš? Je, čau. A máš nějaký diamanty u sebe? Já běžím, já mám 7 diamantů teďka. Tak skoč. Ne, já tě zachráním, no, tady máš, počkej, ty máš Miky. Já už 10. Hop. O, tak utíkaj, ocha, tam je díra, Kavy. Je dobrý. Já vím, v pohodě. Já už jsem se lekla, abys tady nahoru nezapadl do voidu. Díky, nemaj zač. Jinak jak to tady vypadá? Hele, modrý nemají zastavený vajíčko, ani to mají obsidian. Jo, aha, červený, pozor, to je Tony. Všichni na párpu. Hej, Ned, co mi? Je, Tony se nás zastal. To, dík. A je tady zelený týpek. Jo, tady ještě je nějaká díra menší. To je ten, který psal all na párpu. Tak teďka mu to karma přišla vrátit, mu to vysvětlila, jakože žádný pár to nebudou. Červený nějaký. O, Miky, ty jsi umřela. Já jsem neumřela, já jsem dala vardast. Lidi, já jsem dala vardast, abych byla doma, protože jsem zaslechla nějaký šelest u nás doma. Tak já to musím zkontrolovat, je, ale je to v pohodě, tak to jsem ho dala zbytečně ten vardast. Třetí. Aha. A jak se přejmenovává Warp Dust na border? No to jako... Já to chci taky mět. To jako napíšeš lomeno set... Jo, Warp set Dust, name border. Border. Takhle, přesně tak, takhle. To se vlastně přejmenuje všem potom lidem v aréně a potom všichni umírají na border, přitom to je jenom jako že dělají Warp Dust, chápeš? Jo, jasně, tak to. Takže to je taky... To je dobrý, to možná začnu taky využívat. Hele, máme diamanty na max, tak já koupím graviták a možná někoho jít teda. Jdeme na to, zlato. Pojďte. Portuju se, jo? Jdeme na to. Já jsem se portla do Miky! Jdeme? No to si děláš srandu. Já mám u sebe pojďte rychle já sem já k nám, sebe k ním. A já budu teda doma, no, aspoň za chvíličku, takže. Tak dobrý, stavím se nahoru, Miky, jo? Tak když tak braň, prosím tě. Pojď na nás nikdo. Až ti vezmu graviťák, jo. V pohodě. Mám teda hrozný lagy. Ok, a kde jsem červený? Ne! Okay. Tak jo, dejme tomu, že jsem ten graviťák použila a nechci posen s ním. Kdo na nás běží? Červený. Pořád? No už na jakoby. Jo, na zelený! Bacha! Aha. Ta ta ra ra ta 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 ra ra ta ta ra ra. Kamo, co zkouší, já ho spinknu, počkej. Ale nemám meč, jo, bych chtěla upozornit jenom. Tak já si koupím graviták, až na to. Bacha, já nemám meč, plus. Ty bude, co jsi dobře se zabil. Herix, nevím, kde je Herix, ale dobře. To je nějaký pokřik, kamo, kamo, koukej, počkej, vyzkoušíme to, jestli to funguje, jo. Čili Miky bude náš testovací subjekt, jo, tak počkej. Herix! Jako, jo, lekla se, řekněme, možná. Vidíš, ale funguje to.
Jí odhodila ta tlaková vlna. To bylo dobrý. Jo, ono to mělo perlu, teda warp dust. Aha. Počkej, jo, v pohodě máš? Jo, utíká, nadběhni mu, když tak prosím tě. Jo, tak já to vezmu tudy. Já, kdyby to otočil, tak já to oběhnu. Dobrý, je down, tak dobře, tak jde na ty zelený, pěkně. Pojď. Mm-hmm. A jako oni mají furt vajíčko, takže oni jsou jako v pohodě, že jo? Ale prostě my jsme bez vajíčka, takže... No právě, my to budeme jít. Možná radši Vardas, aspoň. No tam, já taky. Protože... Já jdu bejti, teda mám Vardas, jo. Pum! Já jsem doma. Huhu, kolik to je diamantů, lidi? Mám u sebe 64 dia. Chudák to ne. Chudák to no, na zepu, musí tam jenom mnou, mimo do zálohy. Hold. To je zlý, kavy. Já vím, co se dá dělat. Je to taktický. Já to pěkně, nejdu. Pěkně, na tom nejdu. Ona je mrtvá. He, tak já jdu na, jak já se portnu na démonku, chudák démonka tady vedle nás. Tony umřel, Tony umřel. A tak v pohodě, no jakoby, teďka, no. Musíme se portnout najednou a ne zase, ještě no, se portneme. No, já nemám perlu, ale. Tak jo, tak, tak utíkej, no, tak já utíkám, já to bejtnu. Jo, počkej. Ale nesmí utíkej, to je před cross. Miki, nech teda běžet, nebo, jo, dobré. Herix! Herix! Miki, ježiši, dobrý. Ona, kde je? Herix! Démon! Aha, démon! Ňuňu! Jaj. Jo. Herix pomáhá. Je Herix. Na zavěda bude Herix, no já vidím. A ten hráč, který má ten nick Herix, úplně, že omlouk, já jsem slavnej. Tak pojďte, pojďte na beton, hoši, pojďte. Pojďte. Počkej, já tohle schodím tím. Lukem no. Možná. Tak ne. Tak by ne. Jdem z boku, dobře Miki, běž z boku. Běž je tam. Tak počkej, počkáme až Miki, jau, oni mají lot, pozor. Jo. Počkáme až Miki dojde na bok a až to bejtne. A my to bejtneme vzad a dobejtujeme to tam. Dobejtujeme to. Herix! Hele, ty krosu. ten mě dobře dobejtoval. Herix mu trošku zpátky. Herix mu mě zpátky. Hele, řekla bych, že au. Hele, oni neví ale oni, o Miki. Oni neví o Miki. Oni neví o Miki, dobrý Miki, běž. Jestli máš perlu, portuj se, to, portni se. Portni se tam a my se portneme hnedka taky. Já mám strašně málo hápek, jo. Máš granát? Mám granát. Portuj se. On šel zadá, portni se. Jo, jsem tam. Já jsem mrtvá, game over. Já jsem naběhá na minu. Jo. Kavi, Miki, nič. Ničte, někdo, prosím. Miki. Aha. Jsem umřel, no. Ale v pohodě, jako a je GG. Místo. GG. Tady ta mapa, tuhle mapu mám celkem rád. Já jí moc nemusím, protože ty ostrovy jsou strašně velký a jsou strašně daleko od sebe mi přijde. Miki, už jsi upgradlasto? Jo, upgradlasto? Ukradlasto. Ukradlasto. A ty Miki, že jojo. A Miki, že jojo. Ukradu železo. Honem, oni už tam jsou. Ne, Kavi, prosím, utíkej, Miki, pojďte, jo, pojďte. Já utíkám, ať se nic aspoň můžu. Náš střed, aspoň ten náš střed vyžereme. Jít! Pojď. Utíkej, tak já beru další. Hituj to. Hituj to, všechno možný. Když tak Miki... Herix! Herix! Když tak Miki běží, borec spadl do vejdu. Prosím tě, Miki, pojď nám přistavět cestu, prosím. Přistavět? Čau. Čau. Pojď nám Herixnout cestu. A mohli bychom Herixnout ty vedle nás? Dobře, je tam oranžový Herix, bacha. Počkej, ahoj sklo. Teda ahoj Miki. Ahoj sklo. Tady vidím, ahoj sklo, čau. Budeme kamarádi. Hej, a asi bych to zkusila rushnout na sousedy. Oni nemají zase... Oni nemají zase vajíčko. Počkej, který? Červený. Dobře. Ale pšt, ať nás neslyší, nekřič na ně. V pohodě. Rix! Teda co? Herix! Herixuj. Počkej. Jít! Pěkně. Co? Nečekal. Kámo, on mě umlátí senem ještě, koukej na to, to je tajná zbraň. O. Bacha, u nás oranžovej!
U nás? Jop. Co tam dělá? No, já nevím. Ježiš, díram, počkej, Miki, jau, já letím skoro taky za Miki dolů. Mám tři srdíčka, jenom utíkej. Utíkej. A má krumpáč, bacha, Miki, pojď to shodit, Miki. On má prut. Ale v pohodě to, umlátíme tou rukou, jak nás je hodně. Ano, pojďte, Miki, pojďte. A ještě je dobrý, že umíráme střídavě, takže to... Budu úplně, jo, už mu dochází životy, už utíká. Už mu dochází to, že umírá. Super. Kavi, oni jsou na druhou stranu, nechci něco říkat, jo? Já vím, já jdu červeným na návštěvu tady. Já jenom si jdu ukradnout železo. Ukradne železo? Dobře. Já potřebuji náhradní díly na Trabant. Teda... No to oni taky říkají, když kradou. A utíkám tady k ním se trošku přistavit, já budu úplně zadem. Tak... Mňam meč, ano, mňam meč. Au, on snipuje. No jo, na to jsem taky předtím umřel. Pokoro dalo bloky, já bych chtěl vskočit. Tak to ne, taky pastičky to na spolu teammatey. Jsem tam, Miki! Počkej, kde je Miki? Aha, ano, tam je Miki, jakože takhle, jasně, chápu. Portni se, já se taky portnu za chvilku. Portuju se, yes. Pohodě. Jík. Já mám strašný lagy! Tak to bylo mega. Super. Můj graviťák zabral. Huh. Já mám strašný lagy teď v tom resurspeku, když tady mám strašně moc, jakože, těch ironů, prostě itemů. Stát mi to nekrešný, dobrý. Tak jo, jsem tady, jo, nějak Miki, dobře jsi to pošefila. Když paní má Vardas, tak já dávám Vardas asi. A už nám chybí... Ježiš, já jsem si koupil špatný věci, ale úplně špatný. Už nám chybí jenom ty. Zelený a modrý. Ne, ještě... Modrý? Fialový? Jo, počkej, modrý, no to je jedno, já bych to Lenco vystřihla, protože já jsem měla furt v hlavě zakomplexovanou tu minulou hru, jak jsme byli fialoví, takže... Takže nějaký komplexy. Takže nějaký komplexy tady moje. Barvě tady. Hlavní komplexy tady. Hlavní. Hlavní, jakože jsou hlavní jako v hlavě, chápeš? Jako. A máš nějaký vedlejší třeba. Vedlejší. Třeba vedlejší komplexy nemám teďkon. Ty mám vedlejší komplex, mám na fialový teďkon. Počkej, jak teďkon, takže jinak jako máš a teďka nemáš. No to... ne, já bych se lesu debatu dala. Teďka zrovna ne. Když tak pojďte na ten. Jdeme na Vietroida, Vietroid. Kamo, tady je ten, na mě, u mě green a já mám ten, graviťák a asi po na ně. Aha, počkej, tak já jdu na ty zelený už. Ne, kamo, tak mě nech je zničit, ne? Kamo, reálně, tak mě nech zničit, ne? Počkej, tak. Ty zpovídáš s Miki, nebo? Ne, tady s nějakým randomem. Aha. To si děláš srandu! Ty úplně dvakrát dopral, no to samý si řekla. Kámo, to si děláš srandu, ale prostě to nechápu. Já na ně útočím, že jo, prostě, a ten za ním jde záda. Přitom ať mě nechají zničit, ne? Mhm. Nechápu. To bylo prostě, jak kdybych si od tebe přehrál nějakou hlasovku, si to řekla dvakrát obé ve stejném tónu a všem. Já měla deep myšlenky. Já za to nemůžu, nechci. Deep myšlenky. A to jsem tebe zopakovala. Že kamo, tak mě nech je zničit, ne? A potom úplně ve stejném prostě to na všem. Kamo. Nechce mě bejt. Já měla... Zasekla prostě deska na to. Ti dám zaseklou desku. Gramofonovat, jo. Ok, lidi, teďkon jsem tak vybavená, že teďkon je nějakej ten zelenáč, tak mě nepřekvapí. Ale já vím, proč je nedáváme. Proč? My jsme zapomněli na Herixe. A jo, no víš, proto prohráváme lidi, vidíte to? Prohráváte v Egg Wars. Už vím, čím to je. Je to tím, že nekřičíte Herix! Teď se sekla na chvíli na to X-ko. Počkej, tady jsou Fia. A jo, fialový. Počkej, já jsem celou dobu nešel u té cesty k fialovým. A ty jsi kde teda? Fialový. Kámo, jo, tak on dává hrozně kombička. Který? Varezák. Nevím proč, taky si říkám. To jsou z fialových oba. Ano. Ježi...
tam byla díra. Teda warp dust. Ok, těžím. Pokašlávám. Já to nemůžu kliknout, já na to nemůžu kliknout, jsou down. Jo, pěkně. Yes, jsou down. A teďka by se hodilo... Herix! Ano, Herix. Herix! Woo, jsou down. Takže už jsou tam zelený. Aha, Mickey, pěkně. Frajerka. Mickey? Ty se nezdáš, wow. Ty jsi dračice. Demonka je down. Jo, pěkně. A už jenom... Další je down. Pěkně. A další utíká. Další utíká. Poslední. Kaj, běží ti naproti tobě, pojď. Pojď pořádný no. Herix, pojď pořádný Herix, pojď. Dobrý Herix. Jej, GG. GG, pěkně. Tak to bude pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Děkuji tady Kabimu a Miki, že tady se mnou byli. Já taky děkuji za pozvání. Nemáš vůbec zač? Budu moc ráda, pokud mě zanecháte odběr, samozřejmě mě můžete sledovat na Instagramu, je tady Kaviho a Miki. Můžete se připojit na můj Discord server, který máte v popisku videa. Budu moc ráda, pokud zanecháte ten like, takže ho tam dejte, jo, díky. A uvidíme se u dalšího videa zatím, ahoj! Čauky!